jdeme potom třeba každý čtvrtek. Tam dělají. Když nechceš chodit na žádný kroužek. Nechce. A proč? Nechce. Tak dělají. Tak nechci. Tak dál. Vlastně. Tak teďka dám go. Hezký go. Bumbat. A nahráváme. Bumbat. Teďka dám. Kdo si měl góly za stipou? Musíte se sát se dvíme na asa. Gól! Musíme ty to hodit na asa. Musíte se sát se dvíme. Dám gól dvakrát. Šabou ty to dáš. Tak já ty. Dva, tě. Gól. Gól. Nahrávám gól. Nahrávám gól. Nevadí ti, že za tebou máš hovna? Tak to na to to hovno. Hezká výška. Nezdá. Takže já mu ukážu, co jsme nadřucovali. Na fotbale. Moc neumím. Tak, vlastně, já to mám. Tak. Ne. To tak, tak. A tohle mi nejde už vůbec. Zkus ten trik do brány udělat. To jsme se nám celé. Tohle to, jak jsi dělal. Ale? Jak jsi dělal... Ne, tohle to. Takhle, co jsem myslel. A vystřel do brány. A co ještě? Hovínko, fuj. Ty to viděl v tom videu. Takže. Taky třeba ještě. Jo, to. To jsem ještě neukázal. Ale nejde. Co mám dělat? Na tři doby nebo na čelo? Nebo takhle, nebo takhle. Kapu, yeah. A zombík. Ne.